Televize Nova uvádí Sněhová královna. Kdybych tak měla děťátko, které by mělo takhle červenou pusinku, černé vlásky a pleť, která by zářila jako jabloňový květ, bílou jako sníh. A jmenovat se bude... Sněhurka. Sněhurka. Je dokonalá, že, Joe? Nádherná. Joe? Josie? Na motivy pohádek bratří Grimmů. Joe, no tak. Proboha, co mám dělat? Prosím tě, neopouštěj mě. Joe! Prosím tě. Ne, tohle ne. Josefína, milovaná manželka a matka. Už musíme jít, Joe. Když nedostane mlíčko, bude mít hlad. Už musíme jít. Jinak to nejde. Vesnička. Tady někde přece musí být. Ale kde? Nedokážu to, Joe.
Zklamal jsem. Vrátil jsi mi svobodu. Cože? Jsem teď tvým dlužníkem. Kdo jsi? Chci tě odměnit za to, že jsi mě osvobodil. Co bys nejvíc potřeboval? Jen si řekni. Mléko. Dítě potřebuje mléko. Tady je. Kdo jsi? Odkud jsi přišel? Jak ses tady objevil? Jsi vůbec skutečný? Jo. No tak pij to mléko pomalu. Jen pomalu, Sněhurko, pomalu. Pij pěkně pomalu. Zachránil jsi jí život. Moc krát ti děkuji. Zachránil jsi ji. Co dalšího bys potřeboval? Chtěl bych zpátky svou ženu. Svou královnu. Mrtvé oživovat nemohou. Ale nějakou královnu ti opatřím. Pak se ovšem také neobejdeš bez království. To máš pravdu. Kdo by se obešel bez království? To máme všechna 3. 3? Jaká 3? Ale já nejsem král. Tohle není moje království. Proti tomu se musím ohradit, výsosti. Dobře víme, že naše království nepatří k největším a největší také není. Není ani nejbohatší. Ale jedno o něm lze říct s naprostou jistotou, výsosti. Je vaše. Ale já si nevzpomínám, že bych tu někdy byl. Možná jste upadl, výsosti. Uhodil jste se do hlavy a zapomněl jste na to, že jste král. Nevím, že bych upadl. To byste si taky nepamatoval, kdybyste upadl. Vaše výsosti. Co se to děje? Kdo ví? Asi mají slavnost. Lidskou. To se nás přece netýká. Ne, my máme spoustu práce, musíme najít skřítky. Už mě otravuje pořád za ně pracovat. Pracovat za ně? Nikdy si za ně nic nedělal. Jak to? Ne. No tak vy dva už toho nechte. Ani nevím, kdy jsme je viděli naposledy. Poštu jsme nedostali už pár týdnů. Ani mlíčko. Mám na něj takovou chuť. Snad se jim nic nestalo. Doufám, že je najdeme. Kdybychom třeba roztočili tornádo, mohli bychom... Nebo co takhle rozfoukat hurikán? Co kdybychom... Co kdybychom zkusili... Ne! Nebylo by lepší se po nich poohlédnout? Já nikoho hledat nebudu. Tak jaký je plán? V pondělku vylez na Kohoutí hřeben, úterku ty pročišeš smrkový les, středa a čtvrtek se vydají na západ. Pátku prohledej všechny hromady pokácených kmenů. Soboto ty se podíváš tamhle k útesu. A já se vydám tudy. Takže do města? No, někdo to udělat musí. Ať to radši padne na mě. Přeji všem hodně štěstí. Hodně štěstí. No, princezno Sněhurko. Podívej se, rozhlédni se. Co víc si ještě přát? Máme jeden druhého. Už se nám nic špatného nemůže stát. Přání je přání. Tuto povinnost musím splnit. Přál jsi ještě královnu. Tak musíš dostat královnu.
Koukám, že máš hodně práce. Co tady chceš? Dostal jsem se na svobodu, sestřičko, jsem zpátky. Ne, to ne. Uzavřel si spojenectví s ďáblem. Mě z toho vynech. Slíbil jsem mu splnit 3 přání, musím mu je vyplnit. To je od tebe hezké. Já bych také měla přání. Práce královno. Co bys řekla na to, že by z tebe byla královna? Země? Marfi, vstávej. Musíme se odsud dostat. To je teda vtip. Ale můj kamarád... Já jsem nic neudělal. Já chtěl jen vzít, vypůjčit si trochu toho. Ztratil jsem se a najednou jsem uviděl tvoji překrásnou zahradu. A dostal jsem hrozný hlad. A nemohl jsem prostě odolat. A protože jsem takový maličký, prolezl jsem snadno skrz díru tamhle v plotě. Chtěl jsem si vzít jen kousíček, opravdu. A to si nevěděl, že za všechno se platí. Další kamarád. Těch není nikdy dost. Co jiného by mi tu zpříjemňovalo dlouhé smutné dny. Ta ruka položená na srdci, to je opravdu hezké gesto. Vážně? Elspeth. Ahoj. Podívej se na sebe. Ne, to nesnáším. Dej to pryč, ty kruťáku. Důvěřuj mi. Důvěřovat tobě? Zbláznil ses? Proč mě provokuješ? Já tě neprovokuji. Nenávidím tě. Já vím. Pojď hezky blíž. Pojď. Jen pojď. Vždycky se schoval jako netvor. To bude zase jeden z tvých triků. To není žádný trik. Ale nebude to jen tak, že ne, bratře? O co ti jde? O nic. Už jsem ti to říkal, musím splnit jednu povinnost. Ber to jako dárek. To jsem já? To jsi ty. Ne, to není možné. Jen se na sebe podívej. Je-li to opravdu tak, jen jestli nesním, jak se ti můžu odvděčit? To není třeba. Jen si to hezky užij. Já jsem tak krásná. Ach, ta je tak krásná. Je to ta nejnádhernější holčička, je tak roztomilá. Můžu si ji pochovat? To ne, promiňte. A já bych mohla? Mí rádcové, dokončíme to později. Už je to v pořádku, Sněhorko. Přivoň k těm růžičkám. Nejsou krásné? Ty si to nepamatuješ, ale náš dům se v nich ztrácel. Tvá matka je milovala. Moc milovala.
Kdo v zemi zdejší? Kdo je tady nejkrásnější? Rozbij ho. Co? Slyšela jsi dobře, rozbij ho. Ne! Musíš, jinak to nejde. Dobrovolně své srdce jiné ženě nikdy nedá. Rozbij ho. Ale... Rychle. Jak bych to mohla udělat? Rychle. No tak. Nenuť mě. No tak. Vidíš ho někde? Ne, nikde ani známka po Fialové. Neměli jsme ho tam pouštět. Hlavně ne samotného. To je konec, finito, konec. Jedno je ale podivné. Co? Počasí. Počasí? Jaké počasí? S počasím jsme nic nedělali. Říkal jsem vám to, konec. Zvedni to. Ten kousek zrcadla je pro tebe. Ten si dobře schovej. Napij se. Jak ses probral? Co pak je? Slyšíš? Pláče. Musím za ní. Hned teď. O 16 let později. Nemůžeme se zachovat tak nezdvořile. Do našeho království přijíždí cizí princ. A kvůli tomu to bude vzhůru nohama? To ne. Samozřejmě, že ne. Sněhurko, to by snad stačilo. Madam? Vypadáš tak směšně. Máváš rukama a pitvoříš se jak nějaká opička. Nemohla bych jít radši pěšky? Ne. Vy dvě moje krásky. Jistě víte, jak moc vás mám rád. Obě. Hektore, vrátíme se do zámku. Poslechni. Nešlo by to trochu rychleji? Ne. Kde je princ? Ukazuji mu jeho pokoje, vysosti.
Tatínku, je ti dobře? Je mi dobře, naprosto skvěle. Lepší to být nemůže. Pojď se mnou do zahrady. Už jsem tam byl. To už je dlouho. Teď tam kvetou růže a také jabloně. Řekl jsem, že ne. Teď ne. Její královská výsost. Jsem Alfred, syn krále Bernarda z království Ursulia, ochránce medvědího rodu. K vašim službám, vaše veličenstvo. To je moc milé. Vítej v našem království. Zdá se, že jsi můj jediný kamarád. Hostinu pro prince? Jakže se jmenuje? Řekneš to jeho otci sám, jak jsme jeho syna odbyli? Jak se ve vašem království bavíte, princi Alfrede? Vaše veličenstvo. A jakou máme na vaši hostinu připravit zábavu? Na mou hostinu? Samozřejmě. Na vaši počest. Kvůli mě si nemusíte dělat takové starosti. Tak to vidíš. Nesmysl. Kriket? Kuželky? Ano. Ano? Také je máte ráda? Já nevím, nikdy jsem je nehrála. Neohlížejte se na ní. O zábavě nemá nejmenší ponětí. Ne, děkuji. Stejná jako její otec. Je tak starý. Mnohem starší, než jsem já. Zrcadlo, zrcadlo, kdo v zemi zdejší? Kdo je tady nejkrásnější? Ty jsi ze všech nejkrásnější. Ach, to vy jenom tak říkáte. Zrcadlo, zrcadlo, kdo v zemi zdejší, kdo je tady nejkrásnější? Ty jsi ze všech nejkrásnější. Zrcadlo, kdo v zemi zdejší, kdo je tady nejkrásnější? Ty jsi ze všech nejkrásnější. Zrcadlo, zrcadlo, kdo v zemi zdejší, kdo je tady nejkrásnější? Ty jsi ze všech nejkrásnější. Co se děje? Už je pozdě. Ano. Jsem unavená. To je zvláštní. Vypadáš úplně stejně, jako v den, co jsme se potkali. Ty jsi opravdu překrásná. Co to děláš? Chyběla jsi mi. Bylo to takové období. Měl jsem hodně práce.
Nechával jsem tě samotnou, proto jsi taková? Počkej, au! Au! Au? Jdi ode mě! Co pak se zpomátl? Podívej. Co jsem to měl v oku? Já tady nic nevidím. Je to přímo tady. To nic není. Smítko prachu. Jak to, že nic? Určitě jsem tam něco měl. Je to střípek ze zrcadla. Přestaň se na mě takhle dívat. Něco se změnilo. Vypadáš jinak. Moje oko už to nebolí. A co je tohle? Ne. Obejmi mě. Obejmi mě, lásko. Přesvědč mě, že si mě ze srdce vážíš a že v tvém srdci zůstanu navždy. Ne, o tom tě nemohu přesvědčovat. Vážnost je pro hosty. Ty jsi paní mého srdce. Kdyby jsi to přála, daruji ti své srdce na zlatém podnose. Ten střípek ti už do oka nevrátím, můj pane. Protože jsem zjistila, že mi už vůbec nezáleží na tom, jakou mě teď vidíš. Nevím přesně, kdy k té změně došlo. Ale to už je jedno. Korunu mi už nevezmeš. O tvé srdce na zlatém podnose vůbec nestojím. Teď potřebuji, abys mi nestál v cestě. Ty jsi ze všech nejkrásnější. Tak krásně voní, až to bolí. Kdy jsem k ním přivonil naposledy? Nevzpomínám si. Jako bych to ani nebyl já. Jako bych to v posledních letech ani nebyl já. Tatínku? Sněhurko, ty růže jsou tak nádherné, tak krásné jako růže tvé maminky. Holčičko moje. Nebyl jsem spravedlivý. Nebyl jsem ti dobrým otcem. Ani otcem, jakým jsem slíbil být tvé matce. Nevěděla jsem, že jsi jí něco slíbil. Samozřejmě slíbil. Slíbil jsem jí celý svět. Tobě ho také slibuju. Přál bych si vrátit zpátky čas a vrátit se zpátky domů. Jak? Nevím. Nějak to už cestou vymyslíme. Můžeme... Sněhurko? Co můžeme? Co bychom mohli dělat? Sněhurko! Je to, jako bych měl pořád zavřené oči a najednou jsem je zase otevřel a rozhlédl jsem se kolem. Podívej se na sebe. Musel jsem být slepý, zaslepený, že jsem to neviděl. Ty jsi dospěl. Ale to já nechci. Jak to můžeš říct? Ne, nechci.
Najdu ti růži. Tak už ti. Skliďte ze stolu. A teď začínají hry. To jsou pochoutky. Princezno? Chcete ukázat, jak se to hraje? Ano, prosím. Kuželky stojí na konci dráhy a vyhodíte koulí. Takhle. Ne, princezno. Je to spíš takhle. I tady uvnitř. Vy jste na to ale vyzrál, že máte na sobě takový plášť. Dáme si na zahřátí punč? Jen my dva. Promiňte, mrzí mě to. To je ale nemotora. Zrcadlo. Kdo v zemi zdejší? Kdo je tady nejkrásnější? Ty ne. Já jsem. To dítě? Já jsem. To přece není možné. Já jsem ze všech nejkrásnější. To má být nějaký vtip? Já jsem ze všech nejkrásnější. Jen já. Já jsem ze všech nejkrásnější. Po všech těch letech? Já jsem ze všech nejkrásnější. Opravdu vtipné. Já jsem. Princezno! Není vám zima? Ne, děkuji ti, není. Prosím.
Oblečte si to. Princezno, jste tak krásná. Nejsem krásná. Krásná je královna. Neuvěřitelně krásná. Co to znamená? Krásná. Nenávidím to slovo. Krásná. Jestli jsou lidé k sobě milí, starostliví nebo ohleduplní a laskaví, to přece nijak nesouvisí s jejich zevnějškem. Ne. Ani trochu. Nebo velkorysí. Ne. Nebo jak mají koho rádi. Jak jsou sami milováni, nebo jak jsou spravedliví. Počkejte, zadržte. Proč bych měla? Ani vás neznám. Ale ano, znáte. Jen se pořádně podívejte. Podívejte se na mě. Já vás taky znám. Jen se musíme pořádně podívat. Já jsem ze všech nejkrásnější. Já jsem ze všech nejkrásnější. Vaše výsosti, má milovaná královno, můj život patří jenom vám. Už nejsem jenom váš sluha, ale i váš oddaný ctitel. Máte můj život ve svých rukou, naložte s ním, jak se vám zlíbí. Udělal bych pro vás cokoliv. Cokoliv? Cokoliv. Princezno. Hektore, to jsi ty? Posílají mě vaši rodiče. Chtějí vás vidět. Teď? Ano, princezno. Jen vás samotnou. Já tu počkám. Počkám tu na vás. Kam to jdeme? Zkontrolovat pasti. Říkal jsi, že na mě čekají rodiče. Královna chce k snídani zaječí stehlíko. Víš moc dobře, že kdybychom tam nějaké zajíce našli, hned je pustím na svobodu. To vím. Půjdu tedy do zámku sem. Ne, to nesmíte. Královna nařídila, že mám jít s vámi. Já se tmy nebojím, Hektore. Já vím. Možná byste měla. Ale ne, koho to tu vidím, silného muže, a já tu stojím tak bezmocná a slabá. Kde je Sněhurka? Tady není. Vždyť se vrátila do zámku kvůli vám. A já jsem přišla do zahrady zase kvůli vám. Tak jsme si kvit. Sněhurko! Co od ní chcete? Co vy chcete ode mě? Ádej. Bláznivý chlapečku, kdybys věděl, co je pro tebe nejlepší, tak tu zůstaneš. Jak chceš, a ti po tvém. Utíkej si. Ty hlupáku. Utíkej, jak nejrychleji dovedeš. Jako by šlo o život. Dobrou noc, princi. Medvěde z medvědího rodu. Obětuj si pro ní všechno. Není láska nádherná? Proč? Královna mi to nakázala. Nedokážu to. Chce tvé srdce, tak dostane srdce. Utíkej, princezno! Musíš utéct, Sněhurko! Utéď!
Skvěle odvedená práce, Hektore. Ten úkol si zvládl na jedničku, si vynikající. Dobré ráno. Královna, pozor, královna je tady. Jenom se tady tak trochu porozhlédnu. Kde pak bych našla hrnec na guláš? Samozřejmě. Tady je. Princi Alfrede? Kde jsou všichni? Hektore? No, vaše veličenstvo. Kdyby odjeli, museli by si vzít koně, ne? Dovolte, vaše veličenstvo. Sněhurku, prince, neviděl jsi je tu někde? Proboha, co je to s tebou? Vypadáš, jako kdybys viděl ducha. Ne, veličenstvo. Nikoho jsem neviděl. Ne, tady taky nejsou. Zavolejte stráže. Nejdřív si dej něco k snídani, králi. Potřebuješ být silný. Silný? Proč ti záleží na mé síle? Najez se. Nemůžu. V takhle časnou hodinu by se ty zamilované hrdličky nikam nevydaly. Určitě se potulují. Někde tady po okolí. Máš spoustu času. Jdu ji hledat. Jestli padneš cestou hlady, má vina to nebude. A kde ty ses tu vzal? Je tu někdo? Někdo? Pomoc! Halo! Hej, stůj! Zastav, prosím! Tohle je můj kůň! Elspeth, tady jsem! Co to říkáš? Můj králi? Co je to s tebou? Zbláznila ses? Vím, že to tak nemyslíš. Jak můžeš být tak bezcitná? Ale jestli se domníváš, že já tu budu jen Proč tak nic neděláš? stát a Co je to trpět s tebou? tvoje urážky, jsi na omylu. Čeká na mě zástup skvělých přátel a obdivovatelů. Zrcadlo. Kdo v zemi zdejší? Kdo je tady nejkrásnější? Já jsem ze všech nejkrásnější. To já. Nelžeš! To já jsem Jsi ze všech mrtvá. nejkrásnější. Ležíš jak zdechlina někde v lese. Já jsem. Pochutnávají já jsem si na ze tobě všech vlci. nejkrásnější. A já sama já. si pochutnala na To tvém já. srdci. Já jsem ze všech Meč, jsi mrtvá! nejkrásnější.
To já jsem ze všech. Slyšíš mě? Nejkrásnější. Jsi mrtvá! Já jsem ze všech nejkrásnější. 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 Co to tady je? Jen pumpujte, všichni! Nebude to stačit? Dobře, že jsi zpátky. Kde máš čajník? Nenesu ho. Jak to myslíš, neneseš? Dobrý vtip, zábavné. A teď mi vystřídej. Troll mi ukradl koně. Nemohl jsem se dostat zpátky domů, abych vzal čajník. Ale bez čajníku nebude žádná vichřice. Trolové se tu neobjevili už strašně dlouho. Celý dům vyletí do vzduchu. Vaří se to už celý den. Nemáme koně? To se musíme vrátit domů pěšky? Fňukale. To je neuvěřitelné, opravdu. Vzdávám to. Je to tu čím dál tím horší a horší. Mám hlad. Kdy bude oběd? Oběd jsme už měli. Aha. Najdi ji. Byl skutečně obrovský. Všude po obličeji měl bradavice. A taky měl dlouhé černé vousy. A strašně páchnul. Páchnul jak měsíc starý sýr. Tak troll, ty lháři. Tyhle pohádky vyprávějí někomu jinému. Ty jeden. No.
Moc mě to stahuje. Nemůžu dýchat. Vždycky jsem to tvrdila. Když něco chceš udělat pořádně, udělej si to sama. Přiznejme si to. Co se neděle ztratil, nic není, jako bylo dřív. Už si ho skoro nepamatuju. Koho si nepamatuješ? Stýská se mi po něm. Kdo to je? Podívejte. Co je zač? Zdar ve spolech! Kdo to je? Neboj se, to jsem já. Co? Já tomu nerozumím. Neděle? Neděle! Pomoz mi. Neděle! Jsi to ty? Jsi to opravdu ty? Sice jen půlka, ale jsem to já. Kdo to je? Je to princezna. A taky moje přítelkyně. Je to kamarádka z křítku. A ty víš, kde jsou? A kdo? Co se jí stalo? Pomoz mi s ní dovnitř. Je to s ní špatné, je s ní konec, definitivně konec. Věřte mi to, říkám vám, finito. Jsou věci, které se nikdy nezmění. Podej mi radši trochu vody. Abys věděl, rád to udělám. Ne, prosím, neubližujte mi. Neboj se, jsi tu v bezpečí, princezno. Věř nám, princezno, jsme neškodní. My jsme totiž... Jmenujeme se podle dnů. Ty možná nevíš, že každý den v týdnu je jiný. Pondělek je nesmělý. Úterek je veselý. Já jsem úterek. Tohle je středa. Středa to je Neruda. Ne, to tedy nejsem. Čtvrtek by nikam neutek. Čtvrtek. Já jsem pátek. Pátek pro něj je pořád svátek. A já jsem sobota. Je s ním pěkná lopota. Za to neděle, to je naděje. Kdo narozený v neděli, miláčkem je kdekoliv. Milá Sněhurko, jsem ti k službám. Znám tě už dlouhá léta. Víš, chtěl jsem se ti představit, ale nemohl jsem. Já jsem se v neděli narodila. Já vím. Můžeme začít? Tak můžeme, když jsme konečně zase všichni pohromadě. Takže všichni do řady. Udělejme pro ní duhu. Zrcadlo, zrcadlo, kdo v zemi zdejší? Kdo je tady nejkrásnější? Já jsem ze všech nejkrásnější. Neboj se. O všechno se už postarám. Nedá se s tím nic dělat. Chce se mě zbavit. Řekla jsi mi, že jsem tvůj jediný přítel. A přátelé si pomáhají. Neodstrkuj mě od sebe. To nedělám. Ale děláš. Nemůžu si pomoct. Znám celý tvůj život.
Viděl jsem tvoje slzy. Lidé se k tobě chovají stejně jako k nám. Vidí jen vnější podobu. Všimnou si na nás jedině toho, že jsme mrňaví. Jinak nás vlastně ani vidět nechtějí. Proč to tak je? Možná ze strachu. Nebo možná ze žárlivosti. Alespoň my se navzájem musíme vidět takový, jací jsme uvnitř. Ty opravdu dokážeš poslat duhu, kam se ti zamane? Ano. I do země tam na druhé straně a jakkoliv daleko? Jasně. Kdybych na sobě měla barvu, třeba žlutou. Žlutou? To je moje barva. Nejdřív si mi ukradla koně a teď chceš ukrást i moji barvu? Já jsem ti koně neukradla. Kdybych si na sebe vzala barvu, mohla bych potom být jedna z vás? Proč? Můj tatínek je pořád na zámku. A taky je tam princ a všichni skřídci. Musím je dostat z dosahu královny. To je neuvěřitelné. To tedy je, to máš pravdu. Skvělý nápad. Je to odvážné. Fuj, taková hloupost. A my jsme hlupáci, že tě tu u nás necháváme. Královna teď ví, kde žijeme. Byla tady a pokusila se tě zabít. Už jste zapomněli? Víte, co udělá, až zjistí, že Sněhurka je pořád ještě naživu? A co provede nám, až přijde na to, že jí pomáháme? Zmlkni už, středo. Napadlo to už někoho? Ne, to je pořád samé. Jak se ti daří, má drahá? Mohl bych pro tebe něco udělat, má drahá? Mohl bych vyčistit tvoje... Zavři už konečně tu svoji nevymáchanou pusu. Řekni mi jeden důvod, proč. Co kdybych těch řekl 5? 10. Přestaňte. Má pravdu. Je ode mě sobecké, že jsem tady. Ale ne, to Bojím ne. se, že... Ne, neboj se. My půjdeme na zámek. Já tedy ne. No, chytl se ho. Držte ho, pojď. No. Tak, a na zem. Ne, nechte ho jít. Držte ho, pojďte mi s ním. Klekněte si na něj. Jo, strčte ho tam, skryt se trošku. No, tak. Hej, tak. Hej, co to děláš? Jdi ode mě, jo? Co to znamená? Nesmí tě do ničeho nutit. Musíš se rozhodnout svobodně. Dobře. A víš, co si vyberu? Vyberu si tohle. Vy blázni si tady klidně zůstaňte a pomřete tu. Komín je pořád ještě vidět. Neměli bychom ho zakrýt kapradím? To by mělo stačit. Asi máš pravdu. Dneska nebudeme dělat žádný vítr. Jedno by na to mělo stačit. Velké? Hodně husté, bych prosil. Chtěl jsem si vzít svetr, ale pak jsem se rozhodl vzít si něco formálnějšího, když se jde do zámku. Vypadáš docela dobře, ale není to moc červené? Červená je barva radost. Hotovi? No tak dobrá. Jdeme.
Neboj se o nás. Středo, doufám, že máš po ránu lepší náladu. Řekni mi proč. Proč jsi ještě tady? Neskoušej na mě být pořád tak milá. Buď tady opatrná. Vy buďte opatrní. Nezapomeňte, že s nikým nemá slitování. My také ne. S otcem a princem se setkáš dřív, než se setmí. Nikomu neotvírej. Nikomu. Jdi dovnitř. Tak dobře. Jen abyste nás vy se byli v bát bezpečí. nemusí. Určitě. To ti slibujeme. Teď jdi dovnitř. Děkuji ti. Vidíš to jablko? Symbol prvotního hříchu. Ale tohle je obzvláště krásné. Co říkáš? Neodolatelné. Dílo přírody. Příroda je mocná čarodějka. Bílé jak sníh a rudé jak krev. Tady je bílé jako sníh, tady rudé jako krev. Bílé jako sníh, rudé jako krev. Nepřála si právě tohle její matka? Neříkal si mi to snad ty sám? Přesně včas. A kdo jiný by ho měl doručit, než právě... Její matka. Josefíno. Tada! Ta sněhobílá, ta je samozřejmě bez jedu. Ale ta červená, z té stačí jen jediné zakousnutí těmi malými rudými rtíky. Ne. Žádné dlouhé trápení, neboj se, ne. Ne, to nemůžeš udělat, ne. Josefíno! Podívejme, to je ale věc. Ti hloupí mrňouskové se mě snaží přelstit. Já nevím. Byli jsme tu už někdy předtím? Já nevím. Takhle to celé nestihne prohledat nikdy. Já vím. Prohledáme víc, když se rozdělíme. Ne, ty jdi tudy. Šš.
To je pošťák Pítr. Neděle mi říkal, že jsi tady. Co je tohle? To je ona? To je ona? O bože! Musím zavolat ostatní. Neděle! Kde jste všichni? Viděl jsem ji! Jste všichni! Kde jste? Neděle. Pátek, úterý, středa, sobota, čtvrtek. Co je to za nesmysl? Není tu žádná klika. Úterku! Středo! Pítr Pošťák! Středo! Znovu tě zdravím. Pondělku! Jsi tady? Vylez, ať už si kdekoliv. Kde je Pondělek? Zbyl po něm jen klobouk. Duhu! To nemůžeme, na to musíme být všichni. Úterku, musíš ho zastoupit. Ještě jednou. Neboj se mě, maličká. Ti mrňouskové mě požádali, abych se o tebe postarala. Tolik se o tebe báli. Slíbila jsem jim, že se mnou budeš v bezpečí. Ale já nemám nikomu otvírat. Nikomu si neotevřela. Já se dostala dovnitř sama. Když si uvědomili, že v domě není nic k jídlu, chtěli se vrátit, ale já jim řekla pš. Já se o ní postarám. Dám jí jedno ze svých jablíček. Dám jí to nejkrásnější, co mám. Tohle jablíčko jí určitě nasytí až do večeře. Proto jsem tady. Já ho znám. Já přece vím, kdo to je. Prý jsi dobře vychovaná. Je od tebe pěkné, že se se mnou chceš rozdělit. Znám tu vůni. Připomíná mi... Ano, zlatíčko. Něco jako domov. Jaký domov? Můj tatínek. Jen povídej. Mi vyprávěl o lásce.
No, moje malá holčičko. Ochutnej ty, má krasavice. A už nikdy v životě nebudeš mít hlad. Nikdy? Slibuji. Někdy jsem tak hrozně unavená. A někdy se cítíš tak hrozně sama. Ano. Jak to víš? Já ti rozumím. Záleží mi na tobě. Už nikdy nebudeš sama. Ty moje holčičko. Jen si kousni. Tak nám už nedýchá? Konečně. Konečně budu mít od tebe pokoj, ty krasavice. Pondělku! Pondělku! Co budeme dělat? Mám jeho čepici. Pojďte, odneseme ho dovnitř. Ne! Ne! Ne, ne! Probuď se! Probuď se! Oh, Bože, co ti to udělá? Pozdě, přišli jsme pozdě. Sněhurko, Sněhurko! Ne! Krasavice naše, odpočívej tady v pokoji. Já... A tvá duše ať najde klidu. Snažili jsme se, princezno. Děkujeme, Sněhurko. Víš, kdybychom mohli mít princeznu, uděláme jí z tebe. Udělali bychom pro tebe cokoliv. Neboj se. V mých snech budeš žít navždy. Zrcadlo, zrcadlo, kdo v zemi zdejší? Kdo je tady nejkrásnější? Já jsem. Já jsem. Já jsem ze všech nejkrásnější. Ano,
Ano, samozřejmě, že to jsi ty. Samozřejmě, že ty. Ale už ne na dlouho, ty nicotná malá ženuško. Co se děje? Začni kouzlit. Co tady děláš? Bratře, sláva můj bratr. Vidíš? Už to nefunguje. Zařiď, aby to fungovalo. Chci být zase krásná jako předtím. Chci zpátky svou krásu. Elspeth, dal jsem ti život, který by udělal šťastným každého. Ale? Podívej, co jsi natropila. Nijak tě neohrožovala, dokud si v ní nezačala vidět soupeřku. Závist je ta nejhorší rádkyně každého člověka. Proměň mě zpátky. Prosím tě o to. K čemu by to bylo dobré? Stejně si nebyla spokojená. Byla jsem spokojená. Proměň mě zpátky a už od tebe nikdy nebudu nic chtít, nikdy. Vrať mi mou krásu, prosím. Nemůžu ti pomoci. Vrať mi ji! Vrať se zpátky! Podívejte se! Pojďte se všichni podívat! Hej, pojďte rychle! Ona se probudila! Kde jste se tu vzali? Tak dost toho budete litovat! Přestaňte, jděte zpátky, nechte mě být, je-li vám život milý. Chytím si vás. Tentokrát vám provedu něco horšího než předtím. Rozbiju vás na 1000 kousků, proměním vás v páru a uvařím vás v oleji. S Bohem, můj kamaráde. Děkuji ti za všechno. S Bohem, Sněhurko. S Bohem, štěstí. s Bohem. Měj se hezky. S Bohem, Sněhurko. To je konec. Všechno skončilo. Ne tak docela. S Bohem, Sněhurko. S Bohem. Až teď je konec. Opravdu konec. Nesnáším to. Nedá se nic dělat. Konec. Finito. Máš pravdu, počkáme na další princeznu.
V českém znění Petra Hobzová, Aleš Procházka, Svatopluk Šuler, Simona Postlerová, Filip Švarc, Jiří Hromada, Libor Hruška, Ivo Novák, Petr Neskusil, Pavel Vondra, Zbyšek Horák, Kristýna Jelínková, Miroslav Hanuš, Kateřina Velebová, Milan Slepička, Vlasta Peterková a další. Překlad Renata Greplová, zvuk Tomáš Říha, produkce Martin Kot Libuševicová, dialogy Eva Dítětová, režie Daniel Dítě. České znění ve studiu Audiotech v roce 2010 vyrobila CET21, společnost s ručením omezeným.